Ahoj, tohle je moje první video. Dělal jsem zatím jenom shorty. No a v popisku kanálu tak mám to, že na mém YouTube kanálu vlastně najdete obsah prostě o programování, o Pythonu a tak. Na to, co teď ukazuju myší, tak to je Python. To je ta aplikace, přes kterou se programuje. Jenomže tam mi nejde prostě jako nahrávat. Jo? Prostě natáčet mi nejde. Jde mi jenom Google. Tak semka, tohle okýnka, napíšeme Google Colab a přes ten můžeme taky programovat. Poprvé tak jsem ještě udělal tohle, to byl můj první pokus, nebo jakože první pokus tohohle videa, protože mě hodně věcí přerušilo. No a vlastně můžeme se na to vrhnout. Tak. Úplně základní příkaz je print. Jo? Print. Print je vlastně anglicky tisknout, takže vlastně příkaz print vytiskne na obrazovku to, co tam napíšeme. Ale aby fungoval, musíme napsat závorky. Stačí napsat jednu, tady v tom kolabu, tak stačí napsat jednu, oni se udělají už rovnou dvě. A ještě ještě závorky, jo? Ty se taky udělají rovnou dvě. Promiňte, mě něco svědí v oku. Tak, dobrý? Tak. No a vlastně jste uprostřed. Jste tady, jo? A tam napíšete třeba ahoj. Teď to spustíme tady touhle šipečkou. A řekne nám to ahoj. Ale my vlastně dneska budeme dělat takový jakože kvízový program, že budeme dělat takovou hru kvízovku. Prostě kvízovou hru. Tak napíšeme ahoj. Vítej v mé první hře. Já už jsem jim naprogramoval teda jako víc her, ale tady že jo, tohle je můj druhý soubor. Ten první soubor tak byla umělá inteligence. Neřešte to, jo? Neřešte to, jo? No, tak. Ale jak vlastně udělat ten kvíz, aby se někdo zeptal, nebo aby se ten program zeptal toho člověka, aby člověk odpověděl a aby se to zkontrolovalo. To vám řeknu postupem, jo. Tak. Teď jako nejvíc doporučuju si dělat komentáře. To znamená, že třeba takhle, tak vlastně komentář třeba otázka 1. Jo? Jakože ono to nic nezmění. Když tam nebude ten komentář, tak ono je vlastně v podstatě jedno, jestli tam bude komentář nebo ne. Ale mně se třeba líbí si tam dělat ty komentáře, protože potom třeba vím, co je jaká část a to, jo. Takže jak chcete vy, jo? Tak. A teď na tu otázku. Print může být v kódu samozřejmě víckrát, protože když hrajete nějaký hry, tak vám to vždycky něco říká, jo. Takže print zase napíšeme. Ještě mám tady print.
Zase závorky. Tak. A třeba kolik je 1 plus 1 je. Hupsík. Jo, dobrý, tak. Kolik je 1 plus 1? Aby to vypadalo jako je. Jsem si trochu spletl klávesy. No nic, tak. Aby to vypadalo... Jo, počkej, shift. Pardon. Aby to vypadalo jako otázka, protože to je otázka, tak tam můžeme dát křivý otázník, ale nemusíte. Tak, ale co, aby hráč odpověděl? Přemýšlím. Tak, co bude následovat? Když je otázka, tak potom po otázce je logicky odpověď. Takže napíšeme odpověď 1, mezera rovná se. Tak a co tam napíšeme? Ten, kdo umí aspoň trochu programovat, by měl vědět. Přesně semka napíšeme input. Bacha, není to input. Není to input, ale jak tady vidíte, input, jo? Je to input, ne input. Protože on je ještě jeden příkaz int a můžete si to potom od toho odvodit, ale je to špatně. Nefungovalo by vám to. Takže input, ale nesmíme to nechat prázdný. Input funguje jakž takž jako print, takže tady napíšeme zase závorku, uvozovky a tvoje odpověď. Jo? Ono by vám to bez tohohle třeba například to tvoje odpověď nefungovalo. Jo? Vidíte, že to má stejnou barvu jako print. V Pythonu teda to má fialovou barvu, ale to je jedno. Tak vlastně to ono. A proč odpověď 1 rovná se input? Protože když otázka 1, tak logicky odpověď 1. Chápe to někdo? Já nevím, prostě je to takhle, ano? Takhle si to zapamatujte. Potom přijde nový příkaz, který to zkontroluje. A tím je if. If vlastně dělá to, že to zkontroluje, když je to správně. Takže třeba, když je odpověď 1 správně, vydržte chvilku. Tak. To tady máme nastavený. Jo, musí tam být 2 rovná se. Uvozovky. A kolik je 1 plus 1? 2. Tak. Pardon. Tak. Co mi přišlo na hodinkách? Stále čas na cíle, kroky a stání. No toho. Nemám teď čas. Dělám tady video. Takže. Tak. A takhle máme vlastně to. Že... No a vlastně, když jdete na další řádek, máte tu 4 mezery. A to je správně. Napíšete už zase print. Ten otravnej, nebo spíš důležitý print. Napíšete ano, protože 2 je správně. Takže vlastně, když hráč odpoví 2, tak se zobrazí ano. Jo?
pozor, ono vám to vlastně má taky 4 mezery, ale stačí jednou, ale tohle už musíte vymazat, stačí jednou dát tlačítko na mazání a máte toto. A další, že je else. Else. Ja? Ne, tohle ne, promiň, pardon. Trochu jsem se překlikl. Jo, a elif, tak to je stejný jako if, akorát je tam to L. Ale else není stejný, jo? Else. Tak tam nemusíme nic psát. A print. Ne. Takže, teď vám vysvětlím, jak to vlastně celý funguje. Jo, pardon. Já jsem strašně omlouvám. Tohle tam nemá být, jo? Tohle tam nemá být. Tak. Na začátku hry to řekne ahoj, vítej v mé první hře. Potom se to deaktivuje a přepne se tady na tuhle otázku 1. Řekne to, kolik je 1 plus 1. Potom tak odpovíš díky inputu, tvé odpověď. A když odpovíš 2, tak ano. A když ne, tak ne. Zkusíme si to, jo? Vidíte, takže ahoj, vítej v mé první hře. Kolik je 1 plus 1? My samozřejmě napíšeme 5. Ne. Jo, vidíte, že to fakt jako funguje. A když napíšeme 2, což je správně, že jo? Tak ano, takže ano, doopravdy to funguje. A není to jenom třeba 5, ale třeba 100. Tak taky ne, že jo? Jo, takže je tam fakt jako nekonečno možností. Tohle neřešte, to je jenom chyba, že jsem neodpověděl, he? Jo, tak. A pokud chcete, tak v příštím videjku tak vám můžu ukázat tu moji umělou inteligenci, anebo si můžeme udělat jiný projekt. To rozhodněte vy. Je to na vás. V komentářích tak udělám 2 komentáře. Jeden bude AI a druhý bude programování. A programování znamená, že si uděláme také nějaký další program a AI, tak je ta umělá inteligence, že vám ji ukážu. Na čem bude víc lajků, tak na kterém komentáři nebo komentářu, tak lajku nebo komentářu, tak se to podle toho rozhodne. Dejte like a odběr, chci, aby tady bylo aspoň 5 lajků, protože jsem se fakt snažil. Plus ještě mi tady vypadával mikrofon, nešlo to. Takže bych byl rád za aspoň like. A pokud mi dáte like, tak moc děkuju. Zatím čus.